Ahoj, zdravím všechny příznivce Mikyho rozumu z takového malého výletu na bájnou horu Říp. Já se na ten výlet moc těším, protože přestože mi letos v listopadu bude už 49 let, tak se musím přiznat, že na hoře Říp, která je pro nás Čechy tak významná, jsem za celý svůj život nikdy nebyl. Takže dneska se mi to konečně snad podaří. Mám před sebou trasu asi 6 kilometrů a začínám v Roudnici nad Labem. A teďkon stojím vlastně nad Roudnicí na takovém malém návrší, kde je rozhledna, která skýtá výhled do kraje, ale žel bohům neskýtá výhled na ten hříb, protože ten je na straně, která je zastíněná stromy. Takže jak říkám, moc se těším. Budu se snažit natočit nějaký pěkný záběry, abyste se z té cesty mohli potěšit i vy. Pro tuto chvíli končím a ozvu se vám zase až někde na té cestě dál. Tak když se mi před chvílí otevřel konečně výhled na Říp, tak se mi úplně rozbušilo srdce, protože to je prostě moje letitá touha. Já už se chystám na Říp strašně, strašně dlouho. Já jdu podle turistické mapy, kterou jsem si kupoval kdysi před lety, když jsem poprvé plánoval tuhletu cestu. A koukal jsem se na tu turistickou mapu, z kterého je roku, a ona je z roku 1996, takže si to spočítejte. Já vlastně 24 let se chystám na Říp a teprve dneska se mi to podařilo. Vždycky, když jsem to měl naplánovaný, tak mi do toho nakonec něco vlezlo prostě, jo? Něco to překazilo. Takže já dneska prostě prožívám úplně jako extázi radosti, že konečně se ten můj sen splní a na ten hříb se podívám. Takže vidíte ho za mnou. Já ho teď trošičku přiblížím. Takže to je ona, ta bajná hora Říp. A tamhle někde na vrcholku budu za pár okamžiků, dejme tomu za půl až 3/4 hodiny stát. Takže dobrý. Pokračujeme dál.
pomalu stoupám na hříb. Začíná to tu houstnout turistama. Tak teď využívám chvíle, kdy žádnej není mě na blízku, abych udělal takovou zprávičku z cesty krátkou. Kopec je to slušný, docela jsem se zadejchal, už jsem minul mělnickou vyhlídku a tady mě čeká další trháček, asi poslední, a pak už budu na vrcholu. Takže pak se vám zase ozvu. Tak rotunda svatého Jiří nahoře hříb. Konečně ji vidím na vlastní oči a ne na obrázku. Já vám potom k té hoře hříb chci ještě něco říct, ale zatím nebyla příležitost, protože na těch volných prostranstvích hodně foukalo, takže by to foukalo do mikrofonu. A tady zase na hřípu je hodně lidí. Ale až najdu nějaký závětří bez lidí, tak bych vám něco pověděl. Je tu krásně, ale je tu hrozně lidu. Ono platí asi to, co je napsané na té chatě, na té hospodě pod tou rotundou, co muslimům Mekka, to Čechovi hříb. Takže je to takový jako poutní místo pro spoustu lidí. Dneska je hezký počasí, takže to vytáhlo na procházku prostě hromadu turistů. A já vlastně nemám skoro možnost se tady někde posadit sám, trošku jako nacítit ty energie toho místa a hlavně natočit pro vás nějaký to povídání. Takže já to možná nechám bejt a natočím to někde mimo hříb, s výhledem na hříb třeba. Takže zatím. Takže mně se konečně podařilo najít takový trošku klidnější místo stranou od té hlavní trasy směrem na hříb. A chtěl bych připomenout tu bájnou pověst o praotci Čechovi, který kdysi dávno, někdy v 6. století, vystoupal se svým kmenem Čechů na hříb, na tuto horu, a rozhlédl se do kraje, zjistil, že krajina je úrodná, a rozhodl se, že tady své putování zastaví a tady, že prostě tuto zemi přijmou Čechové za vlastní. Tuhle tu pověst jsme každý z nás slyšeli už jako dítě, ať už třeba od rodičů, že nám ji přečetli ze starých pověstí českých, a nebo potom později jsme ji četli určitě všichni na základní škole. Je to prostě známá věc.
ale zkoušeli jste někdy přemýšlet o tom, proč právě ta hora Říp je tou magickou horou, proč právě ta hora Říp má být tím pomyslným středem toho našeho národa? No, ono je to v podstatě logický, protože to je přímo jako archetypální hora. Hory podobného typu, nebo prostě přírodní útvary takového typu, který náhle vystupují z roviny a jsou zdaleka ze všech stran vidět, tak jsou prostě posvátnými místy snad ve všech kulturách. Já připomenu třeba jenom australské Uluru, jestli to znáte, určitě jo, takovou tu rudou skálu, která vystupuje v Austrálii z pouště, vypadá to jako obrovitý balvan, tak to je taky posvátný místo pro ty aboridžince australské a na mě působí prostě ten Říp velmi, velmi podobně. Já, jak jsem říkal na začátku tohoto videa, tak jsem na Řípu byl dneska poprvé, ale několikrát jsem ho už z dálky od někud viděl a kdysi dávno, někdy v roce 2007 nebo 2008, když jsem jel do Dánska, tak jsem projížděl vlastně tou silnicí, která je z druhé strany Řípu a viděl jsem ten Říp docela blízko z té silnice a vím, že ten výhled z toho okýnka, toho autobusu na mě už tenkrát působil úplně jako magický zjevení. Prostě opravdu ta rovina a najednou prostě ta homole, která se zdvihá a upoutává prostě vaší pozornost, ať chcete nebo nechcete. Tyhle ty hory vlastně symbolizovaly pomyslný střed světa. Je to něco podobného, jako už jsme se třeba bavili v některých videích o tom šamanském stromu, který prorůstá vlastně vesmírem a kolem kterého se celý vesmír otáčí, tak v mnoha kulturách to nebyl strom, ale byla to právě hora, ta pomyslná osa, která protínala ten svět. Nad tím světovým stromem nebo nad tou světovou horou vlastně jakoby září polárka, hvězda, která na té obloze se drží na tom stejném místě a kolem které se otáčí celá ta hvězdná obloha. Tak není divu, že pro ty naše předky, kteří přišli někdy v tom 6. století do tohoto kraje, tak právě tato hora, která je tady taková jako osamocená, ono o kus dál je České středohoří a takových zvláštních krásných vrcholů je tam víc. Ale tady vlastně kousek před Českým středohořím je ta hora široko daleko taková jakoby jediná. Tak není divu, že zaujala a že se stala horou posvátnou. Já vám přečtu teďkon takový úryvky. Ten první je z knížky Mýty kmene Čechů od Dušana Třeštíka, co ten tam o hoře Říp píše. Tak ten píše: Říp nebyl obyčejná hora. Byl jedinou horou, jejíž jméno převzali čeští Slované od svých předchůdců v zemi, od Germánů. Ti je však také převzali od původního obyvatelstva. Jméno je staroevropské, to jest indoevropské. A jeho původ tedy sahá někam do doby bronzové. Znamená prostě hora. Hora vůbec. Už jen to, že jméno Řípu převzali právě přišedčí Slované, jako jméno jediné hory v České kotlině, od zde usazených Germánů jistě znamená, že šlo o horu neobvyklou a zvláště významnou. Někdy v 10. století dal na vrcholu hory kníže Boleslav I., či spíše jeho stejnojmenný syn, postavit rotundu, nákladnou, kamennou. Byla zřejmě zasvěcená svatému Jiří, oblíbenému patronu nejstarších přemyslovských hradů, avšak hradním kostelem nebyla. V té době stavěl kníže kostely prakticky jen na hradech. Takže on je stavěl v té době prakticky jen na hradech, ale tady vystavil kostel nahoře, kde žádnej hrad nikdy nebyl. A k tomu zase mám tady takový úryvek od Václava Cílka, který říká: Říp stojí uprostřed, je odevšad vidět.
Nahoře bychom čekali hradiště nebo možná několik hradišť nad sebou. Ale ono tady není nic, protože hříb vždycky patřil Bohu, ne lidem. Takže to jsou úryvky od Václava Cílka a Dušana Třeštíka, takových jako moudrých pánů. A oba dva tam říkají prakticky totéž, že ta hora prostě v sobě má tu zvláštnost, tu posvátnost a že nikdy vlastně nepatřila lidem, nikdy na ní nebylo postavené nějaké jako sídlo šlechtický, i když by se k tomu ta poloha přímo nabízela, protože ta hora patřila bohům. A já, když jsem dneska na tom hřípu byl, tak musím říct, že opravdu neměl jsem příliš mnoho šancí tam jako načerpat nějakou tu atmosféru toho místa, protože tam prostě jsou davy lidí. Jo. Bylo jich tam tolik, že to jsem ani jako nečekal, že jich tam tolik bude. Ale jestliže jsem tam měl nějaké místo, kde jsem prostě tu posvátnost cítil, tak to bylo právě to místo na tom nejvyšším bodě, kde stojí ta stará rotunda. A já si úplně dovedu jako představit, že na tom místě před tou rotundou stávalo nějaké božiště, nějaké sochy bohů a že to bývala v těch pohanských dobách opravdu hora, na kterou se konaly nějaké náboženské poutě k tomuto posvátnému místu. A když pak přišlo křesťanství, tak prostě na stejném místě, tak jak to bývalo tehdy zvykem, to božiště bylo vyvráceno zřejmě a postavil se tam křesťanský svatostánek, tedy ta rotunda. To jsou takové jako vznešené věci, o kterých jsem teď mluvil, a já bych to trošku vrátil zpátky na zem a zmínil se tedy o těch zážitcích z toho dnešního dne. Ráno, když jsem tam vyrážel, tak těch lidí ještě nebylo tolik a bylo to docela dobrý. Ale teď, když jsem se vracel zpátky z toho kopce dolů, tak proti mě proudili takový davy, že to bylo jak Praha prčice. Prostě něco strašného. Jako. Takže poučení pro příště, nebo pro vás, který jste na hřípu taky ještě nebyli, vyberte si nějakou brzkou ranní dobu, pokud chcete to místo prožít aspoň trošičku jako v klidu a trošičku si ho nacítit, protože pak už nebudete mít šanci. Tam prostě na všech těch vyhlídkách do kraje se neustále střídají noví a noví lidi, kteří jsou často jako dost hluční a rušejí vás od jakýhokoliv rozjímání. No a kromě těch lidí mě překvapilo, co tam všude bylo pod papíráku. Já teda, teď mi to promiňte, ale ta hora, ten vrchol té hory je doslova posraný. Já jsem snad nikde neviděl tolik hoven jako právě na hřípu. A to tam vedle té chaty jsou prostě tojtojky, tam jsou záchody, kam si člověk může dojít, takže to je pro mě až jako nepochopitelný, ale prostě je to tak. Tam, když se uhnete ze stezky a vlezete tam někam mezi to roští, mezi ty stromy, tak prostě všude vidíte záchodový papíry. Prostě otřes. Takže v podstatě můžu říct, že můj největší zážitek z té hory Hříb bylo to putování na Hříb. A tady se znova jako v podstatě potvrzuje ta pravda, kterou říká Václav Cílek, že když chcete nějaké místo poznat, tak na něj dojdete pěšky. Hodně lidí tam dojede prostě autama až přímo pod kopec, zaparkuje tam a vyleze si nahoru. Já si myslím, že se ty lidi připravují o mnohý, protože to, když putujete, byť jen těch třeba 6,5 km z té roudnice pěšky a celou dobu máte ten výhled na tu horu, která vystupuje z té krajiny, tak to opravdu na tu vaší duši nějakým způsobem působí. To vlastní stoupání na tu horu a ten pobyt na té hoře by taky asi byl dobrý, ale to by tam nesměly být potom ty davy. Takže mně se nejvíc líbilo to putování a pak se mi líbilo několik těch málo okamžiků, kdy jsem někde na některé z těch vyhlídek zůstal sám. Aspoň prostě na 2, na 3 minutky, než se někdo další objevil. Ale
To se vám asi poštěstí jedině tehdy, jak říkám, když tam vyrazíte brzy ráno. Možná ještě dřív, než jsem vyrazil já. Takže to by bylo pro dnešek asi všechno. Děkuju vám za pozornost, za to, že jste prošli tu trasu se mnou a budu se těšit u nějakého dalšího videa. Ahoj.